Zdravím všechny, moje jméno je Matěj, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tady máme, bohužel, další video tady z těchto jelly beanů a je tady se mnou Michal teda. Čus. Já už jakoby nechci, no. Mám pocit, že... Prdele. Mám pocit, že se jaksi pomíchali. Ty vole, ty si... No dobře, to rozstřídíme podle barev. A few moments later. Kdo začne? Tak já začnu. Dobře, tak konečně začne. Ty vole, to je flash. Můžeš to dělat rovně, vole, to pak stačí úplně. Super. Tropical nebo... Tropical fruit nebo snack. snack. To je kolikát, to je který, to je tento, ne? Ano. Ty vole, já si vypadne snack ze začátku, kámo. díky, kámo. Co? To je šnek? Já to s ním, než jsem se radši. No já se pobliju hned, kam, protože kdo jste viděli první díl, tak víte, jaký mi působil šnek a chobotnice problémy. Já už bych umřel, jako já už bych... Tady bych pobyl všechno. Já nevím, jestli mám být rád za to, že jsem to snědl a nevybril jsem to, nebo kámo. Jestli jsem fakt takový prase, že jsem to sehnal, kámo. To je hnus. Představ, že šneka, vole. Dobrý, točím já. Aha. Fuj. Zřejmě padla kola nebo psí jídlo. Pane bože. Tak Karolín je to nejvíc, kámo, toho. No já se tak bojím, prostě, když už vím, do čeho jdu. To je hrozný. Já vím taky, kámo, já jsem to viděl taky. Proč mi nemůže padnout zubní past? Dělej. Dobrý. Ale kámo, to z začátku vůbec nevíš, u některých, třeba u tohoto, to z začátku vůbec nevíš, jestli to tam máš. Fuj, ale mi blbě už jen z toho, vole, že to žeru. Kámo, tak to nevím, co si dám znovu, to je přímo na tom, kámo. Dobrý, taky mám kola nebo dog food. Takže dobré. Vem si to. Je to hnus ten dog food? To je tvoje hnus. Fuj, Už to skoro vypil. držubu, to je hnusný, kámo. Tak tohle žrat nebudu. Kámo, fuj. Jo, by the way, ještě jsem měl říct, dávejte odběr, protože lidi, co se koukáte na moje videa, tak 52,3% z vás mě neodebírá, díváte se na moje videa, takže dávejte odběr. Točit. Banán nebo... Kámo, banán nebo chobotnice, no tak pojď, Maty. Tak pojď. Já chci tu Karolínu, kámo. Já si vím, že tam jako není banán, no. Máme to tu. Strawberry Carolina Reaper. Tak pojď. Já to sežeru, kámo. Karolina. Kam na to jsem zvyklý. To nic není, to prostě. Oči byl 100krát horší. Jen ty vole, to fakt krásně se fakt se posrat. Já. Pojď. Jo, dobrý. Kámo, Každá kola z začátku bych nejde cítit. to není možný, já chci, kámo, něco. Zubní pasta. Kámo, Ne, to nemůžu, Okay. nebudem dávat dvakrát po sobě. Ok, dobře.
Mrzí nebo je to? To. Jo, že má hrušku nebo kekilo. Hrušku nebo kekil. Kámo, já to nechci. Co to je? Hruška. Dobrý, je to hruška. To je čistá Karolín, do prdě. Kam já to nesním, já to nesnáším. A co když to bude volat ta strawberry, kámo, tak budeš v pohodě. To je tak jedna, podle mě. To je, kdyby si měl dobrovolně dávat oči. Jahoda. To bude jahoda. No ten povrch byl pálivý, ale jako stejně. Tak Ale je to jahoda. To je prostě, jak je to olepené od toho všeho. Kámo, Takový joky na mě. to je, Já jsem mám dostal infarkt. Jak se napiju, ale. kámo, kola nebo dog food. Kámo, já to nechci, to je hnus. Psí žrádlo, kámo. Kámo, já to nechci. Mě už normálně bolí huba, kámo, z toho jenom, jak to tam dávám. Jo, tak ze začátku štípal. Nevím, proč mě palí koutky, jsem zkoukou. Dobrý, kola, uf. Uf, kámo. Dobrý. Že jsem držel hubu. Dobře, mám zase šneka. Neka? Ne. Teda tu chobotnicu nebo banán. Tak pojď. Se dám jako menší. Tak ukaž. To bude dobrá pro mě. Kamo, ještě kdyby tě třeba vyprankovali s tou Karolínou Reaper, že by do některé toho dali míň a do některé víc, kámo, protože mě by to hitlo podle mě víc. Zase, kámo, šnek. Já nechci šneka, kámo. Díky. Prosím, já chci ten tropical fruit, kámo. Kámo, ne. Kámo, mě blbě za tebe, fuj vole, já se tak svírám břicho. To je hrozné. Ale mě taky, kámo, to je strašný hnus prostě. Tady člověk to udělali, ty příchuť. To je jak kdyby jedl hovna, kámo. A mě by zajímalo, udělali příchuť šneka, vole. Dobrý vojsek. Kámo, nad tím nechci ani přemýšlet. Ani soplů, vole, jako. Kámo, nevaříš, kámo, ale fakt. Mám tam kájučku, hihi, jo. Tak pojď ukaž se. Ty vole. Co nad tím, kámo, vymýšlíš? Hej, kámo, já chci, aby tam se mi padla vůbec ta... nelíbí. Aby tam padla ta bubblegum, nebo bubble Kámo, gum. proč? Hlavně, že v minulém videu padla několikrát, vole, protože taky máme, vole, hen 6. No tak to je hroz. Kámo, na to musíš mít mléko, vole. Dobrý. Ne, znovu. Ty vole. Do prdele. Mléko piješ, dobrý. Kámo, já to nechci. No ty? Pojď. Kurva, to je hnus.
Kámo, tak to je hnus, to je humus. Mezi tím, než Maty dojde. Ty vole. Dejte odběr a like, protože ty vole. Kámo. Jsi prostě... To tady máš trošku pít. Ale v tom, já potřebuji jakoby šťávu. Kámo, to je fakt hnus. Ale nejlepší je, že ono to je všechno dobré, ale oni tam museli vybrat ty extrémy. Zkus to sníst celé, když to bude. Hezky. Kam to jsem měl teďka? No. Tak to je v prdeli. Pičo, jsem se ještě polil. Maty, kámo, u tohoto, jestli se nepobliju, tak budu v pohodě. Držíš si to? Kámo, to smrdí strašně všechno. No však to smí celé dohromady. Vole. Kámo, kámo, mě se zvedla žaludek už teďka. Prosím, ať to ten banán, prosím. Banán. Kámo, já jsem z začátku nevěděl, proč ten banán má tak specifickou chuť. Bubblegum. To jsem měl, ale. Jo. Kámo, já to stejně jak on. Já se nemůžu dívat toho už. Já ti říkám, do toho kousnu blíž. Musíš to celé sníst. Musíš to sníst celé, kámo. Celé to musíš dát, neže? Já vím. No, tíba smrdí, jako no. Kámo, to ale mega smrdí třeba. Jo. Ty vole, Já jsem to nakousl, olizoval jsem to. Tak my jsme v prdeli, my jsme teďka vytáhli 2 banány, Maty. A tam už jsou 3. Já ti říkám, to je celé už, kámo. Ta chobotnice. Yes! Jo, mám bubblegum, zubní pastu. Tak to ti... Co to je? Asi žvikačka, ale... Což bubblegum bude mít tu chuť, jakože takové, prostě Jo, růžový je to orbity, bubblegum, jako. je to bubblegum. Yes! Já taky! Vidíte? A mám humný paštůnku, takže jsem trošku zklamaný. Ale nevadí, jo. Kámo, já chci třeba Carolinu Reaper teďka bych si dal. To jsem měl. Já nechci šneka, kámo. Já nechci šneka. Kámo, to je nejhorší. Maty. Tropical fruit, kámo, yes! Já tropical fruit za mě úplně nejlepší chuť, vole. No, ale jestli se banánů máme 3 a tropical máme 2. No nic. To je mezi. Ty jsi svině, ale doufám, že ti za to padne, kámo. Doufám, že ti padne dog food za to, kámo. Nážer. Já ti tam dám, Já si vyberu! Ty vole, klid. Ham. To posral. Já jsem měl v minulém videu 4krát za sebou zle, takže. Karolínu mám, hezky. Hm, Pojď tu Karolínu, kámo. ty běž. On to je víc. Jo. No já to budu... Jdu se tady, nebudu. Chlapem mléko je tady. To je otázka, že
tohle je vzkaz tady pro Roketa, že jakože jestli my jsme to minule jenom olízli a zjistili jsme, že to nakonec byla jahoda. Ale jen ten povrch byl pálivý, tak jsme fakt jdeme. No jo, jako vím oči, natočíme to spolu. Mezi. To z mě poslal, nevím. Předtím tam byl taky šnek. Dobře, kámo, já nechci, kámo, já fakt Kámo, nechci. ale to byl fakt hnus. To nechci. Kámo, jak tomu nebudu číkat. Máme hodu. Ty vole. No, tak. A jako to nemohlo dojít, no. A furt to štípa. Ti nepomůže, kámo. Prosím, kámo, já chci něco normálního. Tu jsem A měl, měl tu se jsem měl. teď. nakrát s tebou, ale i tak, vole, jako. Mezi. To už vyře... přemýšlím, že to bude vůbec někdy třetí díl. Nepřestám dávat ten tropik, když jsou jenom 2, aby mi to vydrželo. Kámo, třetí. Tak jako můžu si dát tu Karolínu tady nejvíc, jo? Zatoč si ještě. Vyřazujeme tropical. Protože už ho máme málo. Bubblegum. Tak jako... A ta zubní pasta je, že není taky jako, že... To je úplně v pohodě, kámo. Je v pohodě, ale není to žádný schvost. Mám zubní pastu. A dochutná jak orbitka, kámo. Já nechci, vole... Čo? Kámo, já se dogr... Já to sotva držím, vole. Tyjo, to smrdě... Fuj, taky, vole. To je hrozný. Teďka, jak jsem se napil toho mléka, jak jsem se fakt mám pobil už. Dog food padne. To bylo teď. Vrdele. Já nechci, kámo. To je hnus. Kámo, já mám jít ještě na judo, kámo. Se mnou někdo hodí, já se mu vybliju, kámo, do náruče. Kámo, já už nikdy nebudu jíst normálně jelly beany, kámo. Já se na to vždycky podívám. A úplně se mi zhnusí, kámo. Mňam, kámo. A já tady zatím PlayStation. To jsou normální? Jo, jsou vždycky normální, ale jsou tady tak rok, nevím, jestli jsou dobré. A tady žely by teoreticky mohly vydržet dlouho. To vydrž. Mňam. Ne, jsem To bylo měl. teď. Píča, dobrá. Kámo, nechci psí žrádlo, prosím, bože, ne. Všechno, co bude top 3, tak bych nechal. Kámo, tady, my si dáme jednu z tohoto a jdem na Carolinu Reaper prostě. Dog food. Fuj, Ty vole. ještě jo. Ne, to jsem měl teď. Se těším na to. Co měl teďka, kámo. Doufám, že se při editování nepozvracím. Kámo. Carolina Reaper, tak pojď. Kolik tam máš toho mléka? Nevím, jakoby... Kámo, ale proč je toho tak moc? Dej mi jahodu. Kýhle postav. Do píči. To je hnus. To mám na základ. Jo, tak to mám taky jeden.
Ne, kámo. Jo, kámo, dělej. Až jsou 3, říkali jsme, že 3 nebo no. No, tak jako máš na výběr. Jo. Dobře. Nebo radši si zapálí než hnus, ne? Ne, dej, no. No radši jo. Kámo, fuj! Mám si červenou, možná byste si řekli, že jsem magor, ale... Já si dělám tady tu krasavicu. A teďka já jenom ten fake, že? Jako taky mě to napadlo, že já jsem to chtěl říct, že vole, můžeme podělávat, čum. Vezmeš si prostě, Ej, zelenou klidně, vole. vezmeš si prostě zelenou a ona, to vypadá na té kameře, kámo, úplně skoro identicky, kámo. Tak to prostě Wow. nepoznáš. Dobře, taký bude takto. Ty vole, si děláš, Je to jahoda, ale kurva nějakáž moc Ty vole. To je nějaká moc, vole. Ta fakt, co bylo jak kdyby, jahoda byla jakože úplně jenom lehce uprostřed. Ale jako asi jahoda. asi jo, no. Dobrý, ne, tam jsou 3, dopí. Jako teď vlastně už jako vybíráme mezi tím a tím. No. Smrt, dej to do prdele, fuj! Kámo, konec, já už nejdu. Já jdu poslední, kámo, dám si poslední Karolínu, jestli to bude vole ta Karolína, ať je to strawberry, kámo. Fuj, mě blbě do prdele. Mě bolí břicho. Já si jdu dát vole, kde je imuniťák. Tady. Co? Jo, ne? Tak ne. Kámo, co to bylo za dílej do prdele? Dej mi to mléko. Kámo, tohle je fakt dobré, kámo. Fuj, konec, čau, ahoj. Lidi, já zadělávám tady ty hovna. Kámo, to fuj, Říkám nevrlo. ti, pokud to s nikým nebudu točit už, tak to neotevřu. Spálíme to, kámo. My se uvidíme zase někdy příště, dávejte lajky, odběr, jak to jasné, jinak to nenajdu. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím, šahoj! Čus.